제발 연락하셔라. V roce 1968 George Romero vypustil do kin Noc oživlých mrtvol. Teď je rok 2018 a chodící nemrtví jsou stále populární, proto se dnes koukneme na Into the Dead 2. Pokud se vám tato milionta zombie hra zalíbí, můžete si ji zadarmo stáhnout na Google Play. Veškeré odkazy na vás čekají v popisu videa nebo v infokartě, která právě vyběhla nahoře vpravo. V Into the Dead 2 vaše postava automaticky běží a vy jenom zatáčíte doprava doleva a samozřejmě střílíte a vaším úkolem je dostat se na úplný konec a během toho splnit co nejvíce úkolů, takže například zabít 40 zombíků a tak dále a tak dále. Mám tady pistolku, mám tady dvouhlavňovku, teď tam byla krásná příležitost s barelem, ale nevyužil jsem jí. Tak... Moje dvouhlavňovka nemá ráda klid do řiti, no a samozřejmě se vás nesmí žádný zombík dotknout, jinak je konec hry. Když jsem to trošku pokazil, protože už mi došlo střelivo a tady bývají takové bedny s doplněním nábojů, ale vyhnul jsem se tomu. Mám tady ještě pro případ nouze jeden granát a nahoře vlevo vidíte, kolik musíme ještě uběhnout. Nazdar! No ten už je moc nalevo. Double kill, tak se mi to líbí, tak se to líbí i mé dvouhlavňovce, tak. Přebíjení. Musíme se tomu akorát vyhnout. No, nic složitého, dámy a pánové. Ale pro casuala jako jsem já ideální hra. Ale zatím jsem nezvládl ani jeden úkol snad. V této kapitole musíte nekompromisně eliminovat, popravit asi 50 zombíků, abyste dostali bod. No a jsme doma. Tady ještě je nějaký příběh, takže volám Helenko, Helenko Vondráčková, jsi stále naživu, řekni něco, to nás nezajímá. Ale co zajímá všechny Čechy, jsou psi. A tady vidíme jednoho hafánka. Takže tady jsme měli úkoly 40 kg, dali jsme jich pouze 36. Normálně by to byl docela slušný počet, ale tato hra je přísná. Dostal jsem tašku, která obsahuje různé části a když jich máte 10 na určitou zbraň například, tak si ji můžete vylepšit na třetí úroveň, nebo se můžete podívat na video a můžete lootit znovu. Máte tady i mise, úkoly, za které dostáváte různé odměnky. No a pak tady máte právě ty kolekce, takže já tady mám pistolku, dvouhlavňovku, mám tady T9, bandito, ale to ještě není level 3. No, pokud mi rozumíte. Pak tady máte boosty na ty zbraně a pak tady máte ještě ty ořechy. Myslím, že potom můžete mít i něco lepšího, než je pes, v takovém eventu tam snad máte tygra. A já už mám 10 pamlsků, takže ho můžu vytrénovat na druhou úroveň, takže bude mít ještě silnější zubiska a to se hodí. Tak víte co, dáme si ho do druhé úrovně, tady musíme zabít 40 nebo 70 zombíků. To by šlo. Takže já si dám opět pistolero, dám si Doom dvouhlavňovku a dám si i mého voříška, který se jmenuje Blbý Burák. Tak, už má druhou úroveň. Abyste si ho mohli sebou vzít na misi, tak potřebujete psí žrádlo a já jsem někde vyfasoval 3 plechovky, takže nebojte se, starám se o něj dobře. Nemusíte volat žádné kinoložky, Blbý Burák se má u mě luxusně. Už jde. Běž mi tam pro ty náboje, kamaráde. Takže tady si poberu střelivo. Někteří zombíci právě už mají trošku tuší kořínek a vydrží i více ran. No ale myslím, že nikdo nepřežije z takové blízkosti zásah z dvouhlavňovky. Tak, moment, tady bych mohl dát double kill, ale zbytečně jsem střelil dvakrát.
vůbec nešetřím a měl bych sledovat, kde jsou ty bedny. Já zase jsem střelil zbytečně, takže doplníme naše sklady, 14 nábojů v pistoli. O něj by se ten vydržel 3 a vydržela 2. Blbý buráku, já už tě doháním. Děláš potupnou práci, počkat. Zase vydrželi hodně, víte co, já půjdu tady asi více doprava, tady jich je hodně, ale měl bych jít tam, kde jsou náboje. No zatím to hraju naprosto otřesně. Granát se tady nevyplatí. No, musíte tady ekonomicky přemýšlet, střádat. No, dobijeme to, no 40 jich zase určitě nedáme. Já bych vám chtěl ukázat granát, ale tady není žádná velká skupinka. No. Pozdravuj doma. Tady to bylo poněkud zbytečné, jenom jednoho jsme dostali, další bedinka. Dobrý, tady už musíme uběhnout pořád na vzdálenost. Jde vidět, že osoba, za kterou hrajeme, že to není youtuber, protože už bych po 20 metrech byl zadýchaný, no ale jakmile se vás dotkne nějaký zomboid, tak končíte. Zase zbytečný granát, ale co se dá dělat? Ne, musel bych být více vpravo. Tak jo, blbý buráku, už by to chtělo ale trošku zamakat. Kde máme bedinku z náboji? A tady, tam už nestihneme úplně vlevo, zase jsem si ji nevšiml. A tady máme 2. Tak můj granát opět popravil jenom jednoho. Slabá zombí čísla, zatím hodně slabá zombí čísla, tak kvůli tomu, že si pořádně nevšímám, kde jsou ty bedny z náboji. Ale tak hej, můžeme brát jako úspěch jenom to, že jsme došli sem na toto bezpečné místo. Tady je asi zase signál, abychom mohli zavolat Helence. No a mohli jste se aspoň celou cestu dívat na blbýho buráka, to určitě potěšilo vaše psí srdéčka, protože vy nejste lidi. Vy jste psi. Moji diváci jsou hlavně psi. Jeden mi chyběl do 40. Jo, to se mi stává často. Takže tady mám 3 části pro Justice M32. Loot again, watch video, ne, ale můžete se podívat na moje video a já vám taky dám potom batožinu gratis, ale, tady máme hodně odměn za splněné mise, takže nějaký goldy, nějaký ty stříbráky, stříbrný chechtáky jsme taky dostali, tady máme potom boosty na různé zbraně na jedno kolo, no, když zvládnu dneska ještě 2 mise, tak dostanu 15 partů na milišu. To zní dobře. Jo, roll a luck bonus, tady můžete hodit kostkama a dostat nějaký speciální věci. No a pak tady máte právě obchod, kde máte zajímavý balíčky. Počkejte, podívám se. Jo, nebo můžete být i VIPčko, tady si kupujete ty goldiáky, jasně, ty free to play hry se nějak živit musí. Že ano. Já vám taky začnu prodávat takové balíčky. Takže tady si můžete třeba za 200 zlatých chechtáků koupit 20 nějakých partů na ty zbraně, abyste si je mohli vyupgradeovat, ale je i šance to získat z těch bedínek. Pak tady máte i eventy. Tady právě je ten event s bílými tygry, kteří asi utekli z liberecké zóny, nebo nevím. Tady máte něco podobného jako v těch příběhových pasážích, že jenom běžíte a musíte nahrát co nejvíce skóre a potom se můžete porovnávat s ostatními. Každopádně dáme si další úroveň. Měla by být o něco okořeněná, ale o co? No jasně! Projedeme se. No dobrá, takže dámy a pánové, pokud jste vegani, tak je mi to líto, ale teď tady uvidíte pořádná jatka. No, tak. Takhle bych to bral klidně celou tu hru. Já jenom... Ne, to je přesně, tohle je přesně ta hra. Ten typ her, který mám rád.
Vypadáte jako frajer a přitom nic neděláte. Ale vypadáte jako frajer, nemusíte se moc snažit. A i tak všechny kosíte. Nevím, jak jsem se dostal do vzduchu, co se to děje? Ale radši se vyskočil, protože tohleto vozítko si začalo dělat, co chce. To bylo anarchistický vozítko. Ne, počkat, jak to vypadá, tady ještě dostřílím a dvouhlavňovka, tak, parádní. Trošku vedle, ale blbý burák se postará o mé chyby, to byl trojzářez, pokud jsem viděl správně. Dobré vyčištění cesty, blbý buráku. No ale tady ještě, výborně, musíme se jim vyhýbat, když už nemáme náboje, nebo když přebíjíme. Musíme tady klíčkovat, oni někdy jdou takhle svinácky za vámi, dělají taky, vám chtějí skřížit cestu. Takže musíte zatočit někdy na poslední chvíli, hodíme tady granát, tady jich je hodně. Ha! Tak ti vyletěli dál než Armstrong, popravdě. No přebíj, naše práce ještě neskončila a tady už máme supply drop. Tak, no já radši přepneme zase na dvouhlavňovku, tak ten už skoro měl vydatnou večeři. Ten zelenáč. Blbý buráku, ale dělej něco. Tak, to nevím, jak jsem mohl zastřelit ho i střelit do toho sudu. Ale nikdo nechce hledat logiku v zombie hrách, že ano? Tady chcete jenom bezhlavě zabíjet po tunách. Tak, ještě tenhle ten nesmí chybět na mém seznamu mrtvol. A bude to. Začala houbařská sezóna, jdeme sbírat. A ještě opět jsme zavolali Helence, ale to nikoho nezajímá, že ano? Nikoho nezajímá příběh v zombie mobilních hrách? Ne. O, 90 kilů. Během té turetové sekvence jsme dali. Zničili jsme 35 výbušných barelů, ale nedali jsme 20 kilů s pistolkou, no protože jsem nedostával tolikrát náboje. A? Na dvouhlavňovku se vždycky hodí částky. Můžu si zkusit hodit kostkou. Tak jdeme zkusit štěstí. Dejte mi tam ty tři švestičky. Jo, takže neomezeně nábojů do SMGčka. Po dobu 500 feetů. No nic moc. Ale já jsem nikdy neměl štěstí, takže tady vezmu další odměnu za splněnou misi. Tak, čtyři mise ještě do dalšího kart klipu. No, dámy a pánové, je to opravdu, jak bych to řekl, velice, ale velice jednoduchá hra, která však dokáže na chvíli uspokojit vaši touhu po zábavě. Ať už se nudíte ve škole, nebo na nějaké svatbě, nebo u nějakého jiného youtubera než jsem já, protože ti jsou taky velice nudní a potřebujete to nějak okořenit, potřebujete nějakou tu zábavu, když oni nejsou vtipní jako já, tak můžete sáhnout po této hře. Into the Dead 2, dámy a pánové, dejte mi vědět, zdali tuhletu hru hrajete, nebo zdali hrajete něco podobného. Ještě jednou připomínám, že veškeré odkazy ke stažení najdete v popisu videa. No a teď už se s vámi slušně rozloučím. Dámy a pánové, mějte se krásně, děkuji, že jste zhlédli toto video a uslyšíme se zase příště. Naslyšenou. Mám vás rád.